tuhle botu značky Adidas používám hlavně na kolo, protože jsou pohodlné, jsou výborné na kolo, takže jako jsou to sice běžecké boty, ale já jsem si řekl, že budu běhat v botách, které jsou označkované to značkou Nike, takže značka Adidas vlastně tyhle boty vlastně nosím na kolo, vlastně když skvíš na kolo, tak si tyhle ty boty nazvu a prostě se mi z nich dobře jezdí, takže tohle jsou boty značky Adidas. A teď tady mám botu značky Nike. Tady je bota značka Nike. Tuhle botu, tady tyhle ty boty jsou běžecké taky a proto s nima chodím běhat, nesice tolik často, ale chodím s nima běhat, protože se mi běhá z nich úplně skvěle, takže značka Nike je prostě moje top, je to prostě top značka mezi, je to prostě kvalitní značka, patří mezi moje top nejlepší, protože je nosí skoro všichni, že jo, takže prostě je to podle mě dosud nejlepší značka, protože to nosí skoro každý, buď tričko značky Nike, gatě značky Nike, anebo hlavně teď letí nejvíc boty značky Nike, takže mám tady tyhle ty boty, se mi zalíbily, takže tyhle ty boty jsem si objednal a už jsou teď doma, takže teď tihle chodím běhat. Tady mám ještě krabice od těch bot, vlastně od Adidasu a od Nike. Teď přemýšlím, jestli si to mám nechat nebo si to mám vyhodit. Jako, protože jeden youtuber, na kterého se dívám, zbírá tyhle ty vlastně krabice, takže teď já přemýšlím, jestli si je mám nechat nebo ne. No, uvidím, jestli jo nebo ne. Že už mi tady trošku zavázejí. Takže uvidím, jestli je tu nechám nebo jestli vyhodím. Tohle všechno 51. díl. Končí a zítra další. Ježiš, má to vlastně má být. To se budu míšlet něco pěvinit.